Velkým tématem dnešního pořadu jsou rozhodčí a my se zaměříme na příběh jednoho rozhodčího, kterého jsme v akci viděli poměrně nedávno, konkrétně v úterý právě na Camp Nou. Výborně odřídil zápas mezi Barcelonou a Slavií Michael Oliver. Asensio, cross. Jeho centr Cristiano Ronaldo vrací a tady je pár pokutové úřevý penalta. Červená karta pro Gianluigio Buffona. To by bylo kruté loučení s evropskou kariérou. Za nás penalta. Tohle je smutné, smutné loučení. Cristiano Ronaldo dává gól a posouvá Real Madrid do semifinále. Udělat dvě taková rozhodnutí v takové chvíli dokáže jen vrach. Tenhle rozhodčí má místo srdce popelnici. Když nemáte povahu na to řídit zápas na takovémto stadionu, nemáte na hřišti co dělat. Můžete sedět na tribuně s rodinou a cpát si chipsy. Je to přes rok a půl, co leckteří z nás litovali vyloučeného Gianluigiho Buffona. Politovat si ale ve stejné době zasloužil i hlavní sudí Michael Oliver. Tento okamžik mu na nějaký čas udělal ze života opravdové peklo. Z domova anglického sudího se na několik týdnů stala pevnost střežená policií. Až z její přítomností totiž utichla bouchání na vstupní dveře, doprovázená urážkami a výhruškami smrtí. Většinu těchto výpadů navíc schytávala Oliverova manželka, mimochodem rovněž fotbalová sudí, která sledovala utkání doma u televize. Lucy Oliver se rozplakala, když jí na profilu přistávaly vzkazy, že si stejně jako její muž zaslouží zemřít. Na internet dokonce uniklo i telefonní číslo, takže nechutné vzkazy dostávala i formou SMS. Rozhodčí je lidská bytost stejně jako my ostatní. Moje reakce po zápase byla přehnaná, překročil jsem hranici a velmi mě to mrzí. UEFA i řada kolegů se po madridské odvetě za jednoho z nejnadanějších britských sudí postavili. V následující sezóně však Oliver řídil pouze 3 duely v Lize mistrů, a to ještě ty méně exponované. Aktuální ročník je jiná káva. Na kontě má už 2 zápasy. V úterý poprvé v životě pískal slavnou Barcelonu proti jisté Slavii. O víkendu mu mimochodem v Premier League svěřili šlágr Liverpool-Manchester City. Rozhodčí nesmí žít ve strachu, že udělá chybu. Fotbal, který milujeme, je hra emocí a právě chyb. Musíte si vyhodnotit, proč jste se chyby dopustili, abyste ji neopakovali. To je správný postup. Tak Vláďa Šmicer viděl Michaela Olivera 2x v tom uplynulém týdnu i to utkání Liverpool City. Taky to nebylo, že tam bylo pár diskutabilních momentů. Těžký situace měl včera, 2 ruce tam byly sporný, ale vlastně všechny obě dvě proti Liverpoolu neodpískal ani jednu penaltu. Guardiola se hodně rozčiloval a ale myslím, že to bylo posouzeno dobře. Samozřejmě že neodpískal pro Liverpool, ale myslím, že to bylo prostě v zájmu fotbalu. Byly to opravdu ruce nastřelené ze 2 metrů, kdy ty hráči stáli takhle, prostě, že mu to trefí do ruky. Myslím, že to bylo správně. My jsme tam slyšeli, jak musel čelit nepříjemnému období, výhruškám a tak dále. Honzo, ty jsi to taky měl nějaké takové období, kdy to zasahovalo do osobního života? Tak bohužel tomuhle se rozhodčí úplně nevyhne ve své kariéře. Je to samozřejmě ta odvrácená stránka té profese, která samozřejmě mnohdy bývá spíše spojována s negacemi než s pozitivními věcmi. Ano, měl jsem takové období trošku, řekněme, herojštější, ale jde o to, jak se rozhodčí právě, co říkal Michael, s tím dokáže vyrovnat a jak k tomu přistoupí. To znamená víceméně poučit se z případné chyby, dát si prostě řekněme možná lehký oddych od toho fotbalu, sformovat to, protože ten fotbal je fantastický v tom, že za týden se hraje znova, že za 14 dní zase a ty emoce jakoby utichnou a hraje se další zápas. To není prostě řekněme finále mistrovství světa v atletice, kdy řeknu ztratíte kolík nebo něco takového a máte další 4 roky prostě řekněme ztracený. Tady to je fantastický, ten fotbal jako v tomhle je fenomenální a za mě jakoby Michael prokázal
tu svoji kvalitu. Jsem strašně rád, že jste tohle téma jste vytáhli, protože odpískal vynikající zápas právě na Camp Nou proti Slávii, nebo Slávie Barcelona, kde jednoznačně ukázal svoji kvalitu. Mm-hmm. Jirko, mají to rozhodčí v hokeji lehčí, tím, že třeba je úplně tolik, veřejnost nezná, že tam jsou ty helmy a tak dále, že nejsou tak na očích. Jako. No, to se jakoby blbě takhle hodnotí, no, ale určitě ty rozhodčí jsou taky lidi a každý může jakoby udělat nějakou chybu, ale v tom fotbale asi jsou na očích víc, protože ta Liga mistrů je určitě víc jakoby popularizovaná než ten hokej, ale určitě ty rozhodčí to nemají jednoduchý. Jaký ty jsi byl směrem k rozhodčím na ledě? Já myslím, že se mnou nebyly žádný problémy, protože i když jsem byl Seager nebo tady to... A i když byla křivda nějaká třeba z tvého... Já myslím, že jsme tam měli jiný odborníky na tohleto, který to tam řešili s rozhodčíma a to tam... Já jsem jako byl spíš klidovej. Tady ten Buffon, ale oni, že jo, ten příběh byl takový, že oni doma prohráli 3-0 z Real Madrid a jeli do Madridu a vedli 3-0 a tenhle ten zákrok byl v 91. minutě proti ním, díky tomu vypadli. Tak se nedivím tomu Buffonovi, prostě, protože to mohl být jeden z největších obratů v historii. Mm-hmm. Prostě ještě proti Realu na Realu vyhrát 3-0 a nevím, jestli to byla penalta. Teda. Já bych ještě na adresu Tomáše fotbal 2, ale já mám s ním skvělý zážitky na hřišti. Tomáš, když se vrátil do České ligy z Ruska, tak já jsem několikrát pískal Jablonec a on na tebe křičel ukrajinsky. A on nadával mi rusky. A aby věděl, že já jsem ještě stará škola, že tomu trošku rozumím.